Je tady, takže Jirka a bude to neuvěřitelné čtení vyšlání. Dámy a pánové, to, co nyní uvidíte, bude takzvané médium, jakési magické spojení mezi zemí a tím, co je nad zemí a nebem, nebo jak to nazvem, vesmírem. Je to mladý kouzelník, který dokáže vnímat a cítit prostor kolem sebe skrz jakýsi šestý smysl. Dámy a pánové, naše médium, Magog! Já poprosím třeba tady paní, pojďte k nám nahoru. Protože až skončíme, tak nás všichni určitě budete podezírat, že jsme s Magogem nějak propojení. Můžete prosím se podívat do uší, jestli nám to tam má nějakou vysílačku nebo antenu. Je skrz to vidět, podívejte se. Jenom pouze světla. Nasadíme tady naše Magogovi. Jestli chcete, můžete celou dobu být tady, jestli náhodou nikdo nebude našeptávat a hlídat. Můžete si sednout, ale klidně ho můžete hlídat. A vás, diváci, poprosím, vyndejte všechny možné předměty, co máte u sebe, z kabelek, z tašek, z kapes, cokoliv, co máte u sebe. A ukažte to takhle na sebe. To, cokoliv, co máte s sebou, vyndejte to, ukažte to. Bude to jen takový experiment, nemusí to být, ale uvidíte. Vypadá to dělá, ale je trošku nervózní. Magogu, víš tohle, co držím v ruce? Je to nějaká peníženka? Nebo, počkej, to jsou hodinky spíš. Cítím hodinky nějak. Je to tak? Ano, výborně. Magogu, tak schválně. Co je tohle? To je nějaký kapesník. Těsně vedle, ale nevadí, je to experiment, nikdy se to nemusí povést. Co tady máte sebou? Zvedněte to nahoru, ať vidím. Výborně. Prosím tě, když se budeš snažit, možná tohle uhádneš. To jsou klíče. A věděl bys od čeho? Jsou od auta klíče. Wow! Dneska už to ani poznat, od čeho to je. A prosím tě, můžeš nám říct, co je tohle? Nějaké peníze? Perfektní, jsou to dobře. Dobře, experiment nám daří. Magogu, co řekneš na tohle? To jsem zvědav. Nějaká karta. A věděl bys jaká? Platební karta. Wow. Když si řekneme, že základní. Ale... Schválně uděláme takový pokus. Jo, já ho vrátím, nebojte se. Magogu, zkus klidně tady divákům, pokud pán dovolí, říct rok, kdy ta karta končí, kdy končí platnost. Rok, jo. Já si já tam cítím nějakou devítku, je to 2019. Výborně, přesně tak. A zkuste říct i měsíc. Vylepnu. Je to tam? No já no. Náš šestý smysl tady Magogu funguje naprosto skvěle. Pojďte ještě, co máte u sebe? Já si jste jako ty lateče. Jo, vidíte, oni nevěřili, že se koukáš. Vy toho máte, co to musíte, musím vás sebou všechno. Ani něco nevím, co je. Prosím tě, Magogu. Pověz hodem, co je tohle. To je telefon. A věděl bys jaký? Jak
nějaký Android. Trošku mu to stížíme, co vy na to? Já sám nevím, co to je. A, výborný. Tohle budeš mít těžký, Magugu. Leda, pokud teda chceš ještě hádat, tak si dáme tenhle poslední předmět. Co to je? To je nějaká dámská, nějaká pěnka? Je to pěnka, že jo? Prosím tě, můžeš se snažit, protože teď to máš fakt těžký. Tak to je nějaká nosenka. No. Je to tam? Tak a nám se dáme a pánové poslední předmět pro naše médium. Snažte se něco hodně těžkého. Odpadky je víc. Hladí sám, Páně si to ví naše médium. Magugu, co když zkusíme tohle? To je nějaká cigareta? A věděl bys jaká? No to je nějaká kladá moderní, nepá elektronická. A věděl bys si značku? Aitos. Magugu, Aitos! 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 Magugu, Ait